V jednom z minulých videí jste viděli, jak jsem letěl s katarským Dreamlinerem přes Dauha do Kyjeva, kde bylo mým úkolem dokumentovat přesun 7 lvů z Ukrajiny zpět do divoké přírody. A to, že jsme letěli jedním z nejdražších private jetů na světě, tak o tom není pochyb. Já vás zdravím z poluby Boeingu 777-300ER. My jsme před malou chvílí naložili lvy do podpalubí a už pojíždíme na dráze. Aby toho nebylo málo, tak jsme dostali sedačky v biznisu, ale dneska to není obyčejný biznis, dneska je to Qsuj. Ale ještě jeden detail, my tady v tom letadle jsme vlastně sami, takže já když vám ukážu, tak tady vlastně nikdo není. Letím jenom já se samem a je tu tým, který se o lvy stará a bude starat po celou cestu až do Jihoafrické republiky. Takže si to pojďte teďko užít chvilku se mnou. Myslím, že to bude zážitek jak pro vás, tak i pro mě. Tady s váma zpátky, my jsme ve vzduchu, v tuto chvíli letíme směr Doha. Máme před sebou ještě nějaké 2 hodiny letu, tak jsem si řekl, že bych vám to tady mohl taky trochu ukázat. Tady toho je opravdu tolik, že těžko nalézt něco, čím se začít. Ale OK, začneme venku. My jsme v druhé kabině, za závěsem je Geli a tam je ještě jedna přední kabina. No a my jsme na sedačce 8K, což je K je okýnko, tak já jiný taky neberu. Tady by si člověk těžko vybíral, je tu skoro plno, takže 8K jsem za to rád, že nemusím nikoho vyhazovat z místa. Za posledních pár let se uchytil koncept, kde ten prostor, kde sedíte, si můžete kompletně uzavřít, jako třeba tady. Není to tak uzavíratelný jako ve Firstce třeba u Emirates, kde máte ten prostor kompletně zavřený. Samozřejmě to bude lepší zavřít zevnitř, tak se sem pojďme mrknout. Já si omlouvám, mám tady už malinko pracovní nepořádek, protože pořád něco natáčíme. Já to zkusím natočit z tohohle pohledu, protože budu o něčem mluvit a rovnou vám to ukazovat, abyste neviděli jenom moji hlavu. Teď se rozsvítil transparent, připoutejte se, takže my si půjdeme sednout a já to využiju na to, že vám tady o tom něco řeknu. Pravděpodobně budeme prolétat nějakou turbulencí nebo silným větrem a to my využijeme k tomu, že se tady taky chvilku posadíme a užijeme si to tady. A když jsme začali těma dveřma zvenku, tak já s nima začnu i takhle zevnitř. Samozřejmě tohle je mnohem lepší, než být zvenku. A já v tuhle tu chvíli jsem tady v osobním prostoru, který je o velikosti minimálně 2,5 sedaček, možná 3, když připočítáme prostor pro nohy, tak jsou to nějaké 3 klasické sedačky v ekonomi, co mám prostor kolem sebe. Co je dobrý a není potřeba, aby to bylo výš, tak když sedíte, tak vlastně na nikoho nevidíte a nikdo nevidí na vás. Když lidi procházejí, tak i tak je to relativně složitý nahlídnout vám do, budeme tomu říkat koje, aby nikdo viděl, na co se díváte, nebo co ve finále děláte, jak spíte. Já teď otočím kameru, protože to bude lepší. Mám tady samozřejmě trochu mého vybavení, moje lopata. Hned vedle je tady lampička a můžete si pověsit sako, nějaký kabát, cokoliv.
Když sem přijdete, tak dostanete polštář. Příjemný, žádný plast, ničím neobalený. A dostanete deku. Deku jsem tady dostal, ta je zabalená. Všechno hygienicky čisté, standardní, vyprané. Další věc, co zde najdete, a to myslím, že najdete všude, je zase bezpečnostní protective kit v rámci covidu. A stejně tak, jak jsme dostali v Dreamlineru, tak i tady máme amenity kit. Já tento amenity kit nebudu rozbalovat, já si ho vezmu sebou a možná vymyslím nějakou soutěž. Neslibuju, ale časem možná zasoutěžíme tady o amenity kit. Každopádně obsah jste viděli v Dreamlineru, kdy jsme letěli, je to úplně to samé. Jako další hlavní část, taková ta technologická, ten high-end, co určitě všichni ocení, je hned po pravé straně. Samozřejmě záleží, jestli sedíte víc do uličky nebo ne, ale nachází se zde spousta vychytávek. Začneme tím klasickým, a to je ovladač. Pokud byste nechtěli šahat na displej, tak můžete použít ovladač, taky je dotykový. Já to zkusím tady swipenout, vidíte, co to bude vidět. Tak, a your trip, tak zkusíme se pojít na náš trip, letecká mapa. A je dobrý, že na tom ovladači můžete sledovat i něco jiného, než na té obrazovce. Samozřejmě můžete si to nastavit i na tu obrazovku, ale můžete si udělat i takovou malou kombinaci, že před sebou budete mít třeba film a tady na ovladači budete mít údaje o letu, nebo tady můžete hrát nějakou hru. Teď jste viděli, že obrazovka se překlopila, to znamená podle toho, jak to máte stejně v telefonu, jak se na to koukáte, tak se to překlopí. K obrazovce se ještě dostaneme, pojďme zpátky k tomhle panelu, aby jsme věděli, co tady máme. Hned vedle je stanice na dobíjení. Nahoře tady vidíme přípojku na klasické USB a pod tím vidíme takovou zvláštní redukci a ta je na klasické zásuvky. A vidíme, že tady je 110 V při 60 Hz. A má to spoustu různých zířek a to je z toho důvodu, že to je univerzální. Určitě tady dokážete dobíjet cokoliv. Můžete připojit MacBook, můžete připojit jakýkoliv počítač, přístroj, telefon, tablet, všechno, co potřebujete nabít, tak můžete tady. Tady máte dokonce HDMI. Pravděpodobně to funguje tak, že kdybyste si chtěli něco streamovat z notebooku nebo udělat další extra obrazovku, tak si vezmete HDMI kabel, připojíte a tu druhou obrazovku byste měli tady před sebou. Takže si představte, že máte počítač, potřebujete pracovat, buď si ho dáte tady na stoleček, nebo tady na stoleček a tady před vámi máte rozšířenou plochu. Součástí Q-Suite je také NFC technologie, která umožňuje synchronizovat palubní zábavní systém s vaším telefonem. Můžete si tak předvybrat, na co se budete dívat nebo co budete poslouchat. No a nejzásadnější část pro všechny cestovatele je tady ten panel, který má spoustu funkcí, a to je ovládání sedačky. Je tady poloha start přistání, mod k jídlu. Když budete mít oběd, večeři, snídani, tak tenhle mod vás přisune směrem blíž ke stolku. Máme tady takový pololežení, tady máme postel, tady máme masáž. Já vám zkusím ukázat aspoň trochu tu sedačku, jak se sklápí. Já tady nastavím GoPročko, tím budu točit, co dělá sedačka, a druhou kamerou budu točit, co mačkám. První, co zkusíme, je šoupání sedačky jenom dopředu, dozadu a sklápí. Tady si můžete vybrat, pojedeme dopředu. Při sklápení, jak vidíte, tak sedačka samozřejmě musí poplet nejdřív dopředu, než se začne sklápět. Tak když budeme držet až do konce, tak se sedačka sklopí a udělá se postel. Ze sedačky jsme asi během 30 vteřin udělali postel a teď už by stačilo přinést jenom nějakou peřinu a polštář a můžete tady prospat klidně půl dne.
vůbec nepoznáte, že letíte letadlem. My si ale vyzkoušíme třeba ten mod, jak to pak vypadá, když přijde letuška a měli bychom před přistáním, tak je tady přesně na to tohle. Jediný s tím počítejte, tak když se budete chtít sklopit, ať už dopředu dozadu nebo posunout, tak to není automaticky, na jedno stisknutí, ale musíte to držet po celou dobu. Samozřejmě to je asi z nějakých bezpečnostních důvodů. Já stížím teď krásně dolů, už si musím dát nohy dozadu, abych si je neskřípnul. Sedačka stíží úplně. No, co? Tak já jsem v poloze ležmo. Je 185 cm, pokud byste měli o něco víc, ještě by se dalo šoupnout určitě trochu nahoru. Myslím, že i tenhle podlavník tak se dá šoupnout krásně nahoru. Nevím, jestli 2 metry, přes 2 metry už to bude asi horší, ale do těch 2 metrů je to v pohodě. Kdybych seděl v ekonomii, tak tohle video skončilo tak před 10 minutama, ale my jsme tak v půlce teprve, takže vydržte, jdeme na další věc. Dál tady máme samozřejmě klasiku, bezpečnostní instrukce a informace, jak postupovat v Q-suite. To je důležitý. Máme tady jídelní stolek. Já zkusím najít, kde se... OK, thank you. Tak teď jsem byl strapněn, musel mi být pomoci, ale stolek je to. Normálně, jak vidíte, tak se mi ten stolek ani nevejde celý do záběru. Ten stolek, co jsem teďko vysunul, tak nám vlastně zabral celý prostor, co tu jsme. Velikost nevím, proč je tak velký, asi se tu servíruje relativně dobrý, hezký jídlo ve velkém množství. Třeba budeme mít šanci taky něco ochutnat za chvíli. Ale je to stolek, můžete na to položit cokoliv. Já to zase zavřu, ať se můžeme pohnout. No ale pojďme se podívat na tu obrazovku. Je velká, je hodně velká. A nevím, kolik je to zase inčů nebo centimetrů. Ale myslím, že větší nepotřebujete. Větší by byla zbytečná. Ten obsah polovního zábavního systému je stejný, jako jsme měli na Dreamlineru. Jenom s tím rozdílem, že letíte do jiné destinace, takže tady budete mít jinou mapu. Pokud bychom byli v letadle, která má kameru, tak je zde možnost vybrat si i kameru. Boeing 777, ve kterým letíme, tak kameru v tuto chvíli nemá. A můžete tady vidět takové drobné info, že v tuto chvíli jsme 39 000 feetů a tady se nám někdo vrčí. Letíme z KBP Doha. KBP je Kyjev, prosím. Doha je Doha. Dauha, chcete-li. A za chvilku tam naskočí. A do přistání máme hodinu a 50 minut necelých. Tady je jeden z mých největších fanoušků, Mr. Sam Chui. My za chvilku budeme obědvat. How do you like this seat, this special four seat? I think it's better to sit together with you, together to enjoy it. It's better to enjoy with companions instead of myself here. I usually sit in this window seat, always window. But I'm waiting for you to join me to sit and have lunch. Okay. Tak my se za chvilku přidáme. To je možná věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, že ty Q-suity jsou dost univerzální. Tady dokonce se pro nás udělali 4 sedačky, které jsou, dá se říct, propojené. Když se podíváte tady, tak je tady přepážka. Ta je všude, ale dá se sundat, dá se posunout televize
a následně se z toho dá udělat tady takový meeting room, můžete spolu poobědvat, pojíst a ve finále, když letíte ve čtyřech, tak nemusíte sedět od sebe, nejste oddělený, jste takhle po celou dobu spolu. My se přidáme za chvilku. Vyzkoušeli tak nějaký to jídlo, nicméně cestuje nás tady 6, takže kuřecí moje oblíbený zmizelo hned. Zkusil jsem rybu a byla výborná. Byla s černou rýží, nevím odkud, nevím původ, nevím recept. Samozřejmě tohle není cooking show, na to jsou jiní odborníci, ale bylo to dobrý, snědl jsem to, což je záruka kvality. Sedačky tady v kabině nejsou za sebou, ani ty v biznisu. Jsou, dá se říct, sedačka nalevo, sedačka napravo, sedačka nalevo, sedačka napravo. I když je to všechno oddělení. A je to z jednoduchého důvodu. Protože já když teďko se otočím, přesně takhle ještě. Je to z jednoduchého důvodu. Protože přede mnou je v tuhle chvíli sedačka tady na té straně. A tady na té straně je vlastně tenhle stolek. Důvod je strašně jednoduchý. Vy potřebujete místo na to, abyste vytvořili postel, aby se sem člověk vešel celý, i když je vysoký, třeba má 2 metry. No a přesně k tomu slouží tady ten výkus, tady ten prostor, protože z druhé strany tam bude mít člověk nohy. Já je budu mít tady, kde máme tu deku, já ji udělám stranu. Já když si udělám postel, tak budu si moc dát nohy vlastně až k sousedovi dopředu a on o tom nebude ani vědět. Stále svítí transparent. Připoutejte se, tak já to využiju k tomu, že vám ukážu ještě nějaké třeba prostory na odkládání. Tady pod sakem. No a tady je spousta volného prostoru. Uvnitř najdete sluchátka. Sluchátka mají přesně ten konektor, takový ty tři jacky se dá říct, který byste připojili sem, tak je to součástí a jsou to sluchátka s odhlučněním dokonce. Následně tady máme přihrádku na vodu, pytlík poslední záchrany a máte tady prostor, kam si můžete položit telefon, třeba takhle. Si se můžete položit telefon a je to. Já zase ty sluchátka vrátím, dneska nebudeme poslouchat. Oryx One je označení i toho palubního záporního systému. A to tady vrátím. Každopádně tohle není konec, my budeme pokračovat za nějakou tu hodinku, přistaneme v Doze a budeme se podívat, jak přežili lvi naší cestu. Čeká je potom cesta dál do Johannesburgu, už jsem to říkal minimálně milionkrát, pokud ne, tak to říkám teď. Nás potom čeká přesun do terminálu, kde na nás čeká už taky asi pravděpodobně hotel, dáme tam nějaké jídlo. No a já zůstanu ještě jeden den navíc a to je z toho důvodu, že jsem chtěl radši letět přímo z Dohy do Prahy, než abych letěl s přestupem. Takže ještě nekončíme, zůstaňte na ladění.
Já tady trošku zaimprovizuju, doufám, že mě uslyšíte. My jsme před chvílí přistáli v Doze v Dauha a už jsme na překladišti, kde normálně čekají zvířata na transport. Lvy jsou za mnou tamhle v klecích, už dostali napít a dostali i najíst, aby měli sílu na cestu do Jihoafrické republiky. Ještě tady probíhá nějaká mediální session, natáčí se tu rozhovor. My už máme skoro všechno natočený, takže teď čekáme, než se rozhodne o nakládání do letadla. Lvy poletí do Johannesburku Airbusem A350, takže si užijou moc hezký pohodlí. Naše mise dokumentovat převoz lvů tady v Dauhá končí, ale nekončí naše cesta. Celé video o záchraně lvů si můžete pustit na kanálu Sem Čuji. Odkaz najdete v popisku videa. Příště vám ukážu, jak to vypadá na letišti v Dauhá. Podíváme se společně do salonku, hotelu, nakoupíme nějaké suvenýry a budeme spotovat. No a samozřejmě si také užijeme let zpět do Prahy, kde nás bude čekat úžasné přiblížení přes město Stověžaté. A co vy? Už jste v roce 2021 vyrazili někam na cesty? Podělte se o svoje příběhy v komentářích a já se budu těšit opět příště u dalšího leteckého videa.